V dnešním videu ze simulátoru Páky si ukážeme, jak získat skoro nekonečno trofejí, no ale ještě předtím si otevřeme pár nejlepších vajíček, které jsou zatím ve hře, no a proto si musíme aktivovat samozřejmě klasicky poušny. Aktivujeme si tady Golden Pety, aktivujeme si tady Void Pety, vezmeme si uh, naše Lucky Combo, no a doufám, že nám konečně padne ten Gem T-Rex, takže jdeme otevírat první vajíčko, boom, a Gem Stegosaurus, ok, další vajíčko, Gem Triceratops, ten se mega hodí, další vajíčko, další Gem Triceratops, další Gem Triceratops, tak kde je ten T-Rex, další Gem Triceratops, další Gem Triceratops, další další Stegosaurus, ty krásu, skoro nám nepadají ty raptoři. Triceratops, nice, další Triceratops, další Stegosaurus, Triceratops, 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 Stegosaurus a pak tady máme Triceratopse. No a otevřeli jsme toho teda mega, mega hodně, když si tady dám teď Triceratops, tak si můžeme hodit jednoho krásně do bigu, můžeme si hodit jednoho Golden do bigu, dokonce si můžeme hodit i jednoho Void do bigu, takže máme možná i našeho novýho nejsilnějšího peta, můžeme dokonce i myslím tady ty třeba další Gemtriceratop se propojit, když se tady unlocknu, tak si můžeme spojit dalšího, tak krásně, už máme dva v bigu a máme ještě tady další, počkáme máme tři v bigu, aha tady to je Glowing, takže já když znižím sunám ten kurz, tak si můžeme ho hodit do huge. No tak to je mega nice, takže když si tady dám teď triceratops a tady to glowing si sundáme z něj ten glowing efekt, tak si můžeme hodit triceratopse do huge. No tak to je paráda. Takže teď triceratops máme ho tady a krásně do huge. V huge má 280 tisíc násobič, Samozřejmě museli bychom opak ho hodit do Godnu a do Voidu, ale o to se postaráme třeba až příště. V dnešním videu vám chci ukázat, jak získat pořádný tým pořádných winner winner -win petů a vlastně díky tomu získávat hrozně moc vinů za to, když porazíte jakýkoliv bose. Když si tady ekvipnu teďkon mý nejlepší pety a dám si tady teď autofight tady na archeologistu, tak když ho jednou porazím, tak dostanu Kolik, že to trofejí? Nějakých 3 QI, dejme tomu. No jenom, že když máte Winner Winner pety, tak ty násobiče jsou fakt obrovský. Když se podíváte, tak já třeba tady mám nějaký Winner Winner, myslím, že mám typ pterodactyly. No a ty pterodaktylové mi třeba dávají čtyři winner winner mi dává myslím 30% navíc, takže když si teď kon dám tady můj tým, který mám na viny a půjdu teď kon na to archeologistu, tak i bez toho aniž bych měl elixir na double viny tak za jedno poražení dostávám kolik? No skoro 10,5 i takže je to vlastně skoro víc než 3 násobek toho co jsem dostával předtím a je to fakt brutální boost Doporučuji všem tohleto udělat, no a jak vlastně teda získat ty winner, winner, pety a co pro to udělat, první co musíte udělat je na farmici nějaký ty viny, nejlepší pro to bude, když už budete tady v páté lokaci a budete mít prostě nafarmený nějaký viny, pak si pootvíráte uh, nějaký pety, je to úplně jedno jaký pety, ty pety stejně nebudete používat na farmení, no a pak půjdete uh, do lokace číslo 2 do Space Gymu, no a ve Space Gymu máte tady ten Enchanting Table, no jenom, že pozor, ten Enchanting Table nepoužívejte na to, abyste uh, si enchantovali nějaký třeba tady laky dvojku za 15 rebirtu, ale vždycky si vemte jednoho peta, já tady mám třeba tady tu manky, enchantu si na ní winner winner uh, jedničku za 5 a tady mi skočí winner winner trojka, takže bych si za 33 rebirtu mohl získat plus 20% vinu, ale to já nechci, takže si enchantu další laky, další laky, další laky, a teď tady mám winner winner pětku, no a winner winner pětku si můžu hodit třeba tady na toho stegosaura, tak si jí sem krásně hodím, pak si toho stegosaura zamknu, to je mega důležitý jo, když to budete dělat, tak vždycky si to zamkněte, ať si to nesmažete ty pety, a ať si je hlavně nepřeenchantujete. No a teď enchantuju zase takhle dál, Takhle dál, dokud mi tam nepadne nějaký dobrý enchan, doporučuji brát Lucky 5 a nebo Winner Winner 4 a 5. No a teď tady mám Winner Winner 4, tak si hodím tak, abych měl dostatečně počet rebirtů. A to znamená, že to nebudu nějak přehánět. A teď se podívám, mám 42, takže ještě 4 rebirty, raz, dva, tři, 4. mám to tam, no a teď si vyberu třeba tady dalšího Jem Winner Winner 4, Bum, hodím si to na něj, teď si toho Stegosaura zamknu. No a takhle to děláte, až dokud nemáte plný tým právě Winner, Winner 4, Winner, Winner 5 petů. No a když právě nemáte žádný rebirty, tak vždycky si těch rebirtů hoďte třeba jenom pár, třeba jenom takhle 20, ono vám to neubírá skoro žádný trofej, pokud už jste takhle v pokročilejší fázi. No a teď mám 25 rebirtů, takže uh, můžu pětkrát tady takhle rollnout, dokud mi právě nepadne buď třeba Lucky 5 Winner Winner 5 a tak dále a tak dále. Já třeba teď se teda zaměřu na Winner Winner 5, ale tu Lucky 5 určitě bych tady nechtěl nechat, protože jste viděli, že když mám celý tým těch Lucky Petů, a, tak mi to dává velký boost, že mi padaly skoro jenom ty triceratopsové, takže určitě doporučuji brát i takovýhle enchanty, pokud jste už třeba v pokročilejší fázi, takže asi teď dám potřebný počet zase rebirtů, zase to nesmím přehnat, aby mi to nestálo zbytečně moc trofejí, takže tady teď Takhle krásně to naklikám a mám teď 64, trošku jsem to přehnal, teď si tady vezmu tady toho Jem Stegosaura v godnu je úplně jedno na jakýho peta to dáte a teď si toho Stegosaura zase takhle krásně zamknu. Tak, no a potom, když budete mít vlastně celý tým těch petů a už nebudete chtít enchantovat, tak si normálně hodíte prostě Reberty na max. A jdete zase farmit. Doporučuju to nedělat, pokud máte nějak extrémně moc síly, protože o tu sílu samozřejmě přijdete při tady té metodě. No a potom, když už máte vytvořených spoustu, spoustu tady těch winner, winner petů a těch lucky petů, tak si můžete vytvořit tým, dáte si tady create. Najdete si ty pety, které mají tu Winner Winner 5 nebo Winner Winner 4, já můžu mít Equip 8 petů, samozřejmě čím víc můžete mít Equip, tím víc se vám vyplatí tady ta metoda dělat, takže tady mám Stegosaura, Winner Winner 5, tady mám Stegosaura Winner Winner 4 pak tady mám Pterodactyla Winner Winner 4, pak tady vždycky se vám tam ukazuje taková vlastně vedle toho peta ikonka toho enchantu, takže víte, který ten pet má, jaký ten enchant, tady mám třeba Mystic Raptora, který má Winner Winner 2, takže to obrát nebudeme, ale tady mám Pterodactyla, který má Winner Winner 4, to bereme, dalšího 4, dalšího 4, dalšího 4, dalšího 4, No a koukneme se, jestli třeba tady nemáme ještě nějakého zpětkou, protože ten nám přidá samozřejmě víc. Ale myslím si, že už žádný. O... I máme tady jedno s pětkou, takže teď si tady uh, zajedu nahoru. Jedno ze čtyřkou a Vezmu si toho jedno s pětkou. Dám si create a dám si tady tým viny. Vytvořím si to a teď by mi to snad mělo dávat ještě víc vinů, než právě předtím, jenomže teď, abych porazil archeologistu, tak musím trošičku nafarmit, proto je dobrý si udělat další tým a to je tým, který mám na farmu, a tam jsem si hodil ty nejlepší pety, s kterými se mi nejlíp farmí, a samozřejmě je dobrý si to povyzkoušet, a když už farmíte, tak prostě si vemte jakoukoliv činku. A pak si zkuste, kolikrát vás ty lava dragoni boostou. Ty lava dragony máte vlastně zadarmo z eventu. Stačí jenom otevírat event a máte jich, dá se říct, nekonečno. A oni se vám vlastně počítají bez frame 5 z vašeho nejsilnějšího peta. To znamená, či máte jednoho silnějšího peta, tak tím víc vás ty lava dragoni busnou. Pokud máte nějakého bez Francesku nebo sedmičku peta, tak toho si ekvipujte prostě vždycky. To vždycky musíte mít ekviplýho, protože ten dává větší damage než váš nejsilnější pet. No a potom doporučuji si teda vytvořit i jeden tým na lak, protože ten lak, ono se to nezdá, ale fakt brutálně pomáhá. Já třeba předtím, než jsem měl ty laky 4, laky 5 pety, tak když jsem otevíral to nejlepší vajíčko, tak mi z toho skoro nepadaly právě ty triceratopsové, no a teď mi z toho padají, takže nevím, o kolik to pomáhá, nikde jsem nenašel ty procenta, jestli to někdo někde najdete, tak mi samozřejmě můžete dát vědět, ale určitě doporučuji si prostě ten Lucky tým 100% udělat a 100% si ho equipnout, když půjdete cokoliv otevírat, tady třeba si dám tady toho Stegosaura, určitě něco klasicky přehlídnu, tady mám třeba toho Kiklopa, který má laky. Dvojku, tady máme lucky jedničku, můžeme si samozřejmě ekvipnout i ty, ale určitě ta laky pětka, tak ta pomáhá úplně nejvíc, takže doporučuji udělat celý tým těch lucky petů, nestojí vás to, jste viděli skoro vůbec nic, takže tady si pak takhle vytvoříte nějaký lucky tým petů a pak si dáte samozřejmě při tom create, no a když si dáte create, tak si to pojmenujete jako luck. Tak a teď mám teda tři týmy petů, Tady ten uh, pet tým používám na farmení. Tady ten používám na to, abych získal co nejvíc vinu, když farmím bose. A tady ten používám, když otevírám vajíčka, abych měl co největší štěstí. No a pak už jenom teda zesilovat uh, ten váš tým, abyste měli uh, v samý winner winner 5, samý laky pětky, No a samozřejmě vaše co nejsilnější pety na farmení. No a už se pak těšíte jenom na další updaty a na to, co přijde. Můžete farmit další super rebirty, můžete si ještě tady vylepšit extra lucky a enchant laky. když máte to enchant laky, tak vám padá daleko častěji právě ta winner winner 5 nebo třeba laky 5. Prej to hodně pomáhá, já mám zatím jenom jedno vylepšení, ale co jsme se tak bavili na streamu, tak je to brutální. No a tohle to by bylo všecko pro dnešní videjko, já doufám, že vám dnešní videjko něco dalo, doufám, že vás to bavilo a doufám, že díky tomu si uděláte pořádný pet team, který vás zase posune v arm někam dál. Díky moc všem, že jste to dokoukali až do konce, nezapojte palec nahoru, skontrolujte odběr, skodrojte zvonec, ať se zde prošvihnete. popisku máte všechny potřebné odkazy, je tam odkaz na náš merch, Instagram, Discord, Heureka, Alza a samozřejmě. Zřejmě nezapomeňte se podívat na ostatní videky díky za všechno a čau čau!